Tak mě řekni, proč ta teta bývá nahoře, teta Edita? A proč tam nahoru chodí? Teta Edita. Tam pínka, víš, s Norinkou. S Norinkou? Hned do píčka. Jo. Aha. Musím pocítíš, víš? Vím. Musím. Musíš. A potom ještě proč tam chodí? Co tam ještě dělá nahoře? Pracovat na počítači. Na počítači? Proč? Protože tam má co? Proč? Protože tam má? Protože tam má. Počítač. Protože tam má, víš? A má tam, říkal, že tam má pohodu. Má pohodu. No, a tady nemá pohodu dole. Má pohodu. No, a ty máš pohodu kde? Tady v ložnici. Tady v ložnici? Mám pokojíček. Fuj. Jo, tak to máš parádní. A až přijde ten Štěpánek, tak co s ním budeš dělat, až se narodí teďka? Já budu kojit, víš? Ty budeš kojit? Dneska mi pojistku. Pojistko tam bude. Jo. A co ještě s ním budeš dělat? Ne. Kdo? Co ještě s ním budeš dělat, s tím Štěpánkem? A jo. A těšíš se na něho? Jo. Moc? Moc. Moc. Tak jo.